Zrečko jsem je kupil a jsi na průzkum toto kolito bungru zelený luštěnic, jo? Na sluj, tyho. Ty sluje. To je vchod do bunkru, co jsem teď byl.
svině. Hej, mazej. Tady kula. Zastraníš tady. Svině zmizela. Léto to je. Nevím už, takže není na to čo mět. Je to začátek. Tak jo, hele, tak jsem se zase taky smrát loučit, jo? No, hledajte se. Tak mějte se hezky, čau čau.